So once again, good evening. Takže ještě jednou, dobrý večer. Thank you very much to Livrinho Ministry. Děkuji moc ministerstvu Livrinho for the invitation and for organizing this camp meeting. Za pozvání a organizování tohoto kempového setkání. Today we'll speak about an article that was released in the New York Times. Dnes budeme hovořit o článku, který vyšel v New York Times. Written by a man called David. Napsal ho muž jménem David, Francouz. He is an opinion columnist. Je to who's writing about culture and law issues. Je to názorový kolumnista, který píše o kulturních zprávech, kulturách, kultuře, právách, náboženství a zbrojených konfliktech. He wrote an article titled Men are from Mercury, Women are from Neptune. Napsal článek s názvem Muži jsou z Mekúru, ženy z Neptúnu. In this article he is responding to questions. V tomto článku odpovídá na dvě otázky. Why men and women are having lives more and more separated. Proč mají muži a ženy stále více oddělený život? And why their political convictions are becoming every time more separated also. A proč se jejich politické přesvědčení také pokaždé více odděluje? He is making a counter proposition to the book from John Gray. A předkládá protinávrh ke knize od Johna Graye. Men are from Mars and women are from Venus. Muži jsou z Marsu a ženy jsou z Venuše. This guy is an American psychologist. Tento muž je americký psycholog. His books sold over 15 million times. A jeho kniha se prodala více než 15 milionů kusů se prodalo. And it's the best rated non-fiction book by CNN. A je to nejlépe hodnocená nefikční kniha podle CNN. So we're going to try to make a comparing and contrasting of those two books. Pokusíme se tedy dát do porovnávání a kontrastování tyto dvě knihy. But firstly, we are going to think of a specific situation of a woman. Ale první se zamyslíme nad specifickým příkladem ženy, who is looking for therapeutical help. Která hledá terapeutickou pomoc. She is how to say jak to říci? She's confused. Je zmatená. Because of her partner's indifference. Kvůli rozdílům svého partnera. And because her partner disregards the issue of el tema de qué? Disculpa. De la education. Protože její partner ignoruje indifference regarding education. Rozdíly ohledně vzdělání.
Jsem že řekla ohledně něco s dětmi. And also because her partner is neglecting household work. A také protože její partner zanedbává domácí práce. Aha. And and also there sorry, I have to get into the mood of translating. Omlouvám se, musím se dát do toho překládání. Also for the isolation, the social isolation of her partner. A také pro sociální izolaci jejího partnera. It's not a singular case. Není to ojedinělý případ. John Gray is speaking about it in his book. John Gray o tom hovoří ve své knize. Because he has been, or he is assisting lots of cases like this in consultory work. Protože asistoval spoustě v takovýchto případech. This woman would come to his office. Tato žena by přišla do jeho kanceláře nebo poradny. He would explain her. On by jí vysvětlil, that men and women are very different. Že muži a ženy jsou velice rozdílní. So different that they seem to come from different planets. Tak odlišní, že se zdá, jako by pocházeli z různých planet. He recognizes specifically a very profound difference. On konkrétně rozpoznává velmi hluboký nebo velký rozdíl in the topic of communication. Ohledně tématu komunikace. He reports that many of his patients uvádí, že mnoho jeho ženských pacientek had a very specific issue. Měli velmi specifický problém. Nebo stížnost. Husband doesn't listen to them. Na to, že jejich manžel je neposlouchá. His argument is, jeho argument or his explanation is that women should not take this very personal. Jeho argumentem nebo jeho vysvětlením je, že ženy by to neměly brát příliš osobně. And this way of thinking has its foundation in Quai social. A tento způsob myšlení má svůj základ v Quai social. Has its foundation in social Darwinism. Aha, má svůj základ v sociálním darwinismu. Where they think or say that people have intrinsic characteristics. Kde si myslí nebo říká, že lidé mají vrozené vlastnosti. But in the case of women, ale v případě žen they basically or they mainly have intrinsic weaknesses. Mají hlavně vrozené slabosti. We'll have a look at this graphic. Podíváme se na tento graf. The understanding of Mars and Venus Chápání Marsu a Venuše has its foundation in Roman mythology. Má svůj základ v římské mytologii. Where they see Venus as the goddess of fertility, of love. Kde je Venuše vnímána jako bohyně plodnosti, lásky a krásy.
This Roman goddess tato římská bohyně is a woman that commits adultery. je ženou, která se dopouští cizoložství. Her husband is Vulcan, Jejím manželem je Vulkán, god of fire. bůh ohně. She has a romance or a relationship with Mars, Má romantický vztah s Marsem, the god of war. který je bohem války. Fruit of this relationship A plodem tohoto vztahu is Cupido. je Cupido. And from this we get a picture of the understanding of love. A z tohoto nám vychází obraz chápání lásky. A love which is romanticized but also violent. Láska, která je romantická, ale také násilná. Which seems to be part of human nature. Což se zdá být součástí lidské přirozenosti. Mars and Venus always represented masculinity and femininity. Mars a Venus vždy představovali mužskost a ženskost. They represent two extremes of polarity. Představují dvě extrémní polarity. The book takes a perspective of masculinity from the understanding of aggressiveness. V této knize se nahlíží na mužství z perspektivity chápání na základě agresivity a soutěživosti. And the feminine side related to communication and effectiveness. A ženskou stránku spojenou s komunikací a efektivitou. Ne efektivitou. We already projevováním this se jako staráním se někoho, dotyky a tak. Information. Tento proud informací jsme již studovali. John Gray describes that Martians John Gray popisuje, že Marťané looking through his telescope se dívají dalekohledem. They discover the woman from Venus. A oni objevují ženu z Venuše. And they invent quickly a space trip. A rychle vymyslí tady ten vesmírný výlet. In order to get to them, and they receive the man with open arms. Aby se k ním dostali, k těm ženám, a oni přijmuli ty muže s otevřenou náručí. It's a representation of a man who comes to save, who is intellectual. Je to reprezentace člověka, který přichází zachránit, který je intelektuál. Who is coming to rescue a woman who is waiting for him to being rescued and is totally crazy. A ten muž přichází zachránit tu ženu a ta žena z toho, že on přichází zachránit, je úplně šíleně čeká na to, že bude zachráněna. A ve své knize také uvádí slovník, aby porozuměli ženě z Venuše. Nebo ženám z Venuše. Present an idea. Kde on předkládá myšlenku. For example, they say, they tell their partner, we never go out.
Například říkají svému partnerovi, nikdy nechodíme ven. I want to go out. I want us to do something. Že nerada chodí ven, ale ve skutečnosti ona ráda chodí ven. Would you take me out for dinner, for example? Byla s tebou. Vzal bys mě například na večeři. In other words, he shows us a woman who is not able to express herself clearly. Jinými slovy nám ukazuje ženu, která si neumí vyjádřit jasně. Extremely sensible, she is invisible. Je nesmírně citlivá a neviditelná. And she's not capable of make people understand what she wants. A není schopna přimět lidi, aby pochopili, co chce. Understanding a woman who has this incapacity of express herself. A pochopit ženu, která má tuto neschopnost se vyjádřit. Did a lot of damage to women. Tak to způsobilo hodně škod ženám. Gender violence. Genderové nebo to pohlavní násilí. And up to this day they have to explain. A dodnes je třeba vysvětlovat, no means no. Že ne znamená ne. Another idea or other postulate. Další myšlenkou is the theory of the elastic rubber or je teorie pružného gumového pásu. The elastic or the rubber band where men they go into a distance and then they come closer. Té gumové gumičky, kde se muži a ženy vzdalují a přibližují se k sobě. He says that they hide or retract themselves to their caves in order to think. Představte si, že muži se rádi schovávají a ustupují ve svých jeskyních. And once again, what he's trying to say is that women shouldn't take this personal. A opět se snaží vysvětlit, že ženy by to neměly brát and also gives advice that women never ever should go into the cave where the man is retracting himself to. A dává také důraznou radu, že ženy by se nikdy neměly pokoušet vniknout do této jeskyně, protože uvnitř jeskyně jsou schopny být the man needs this spáleny plameny draka. Pokud by žena vnikla do tohoto prostoru, jeho reakce pokud žena by vnikla do tohoto prostoru, jeho reakce, tato dračí reakce by byla její vina. In other words, this stream of information. Tento proud informací shows us a woman who has been a victim of sexism and mistreatment. Nám ukazuje ženu, která se stala obětí sexismu a špatného zacházení. Ale je zodpovědná za reakci svého partnera. What I'm about to say, he does not say literally in his book. Co se chystám říci, neříká ve své knize doslova. But what he suggests is that if a man is
adulterous. Ale naznačuje, že pokud je muž a cizoloží, Women should understand. žena by to měla pochopit, that there is a group of cells in the hypothalamus that are related že v to sexuality. hypotalamu existuje skupina buněk, které souvisejí se Sexual sexualitou, behavior. They're related to sexual behavior. se sexuálním chováním hypotalamu. And this group of cells is double the size of the same group of cells that women have. A toto množství buněk zabírá dvojnásobné množství, Which results než jsou u ženy. higher or stronger libido of the man. Což znamená, že tam je silnější libido u mužů. A proto jsou také častěji nevěrní. If a woman is beaten, pokud je žena pitá, they could argue like Simon Baron. když je žena fyzicky napadená, mohli by se hádat, stejně jako Simon Baron, který je profesorem psychopatologie na univerzitě v Cambridge. La diferencia esencial. The Essential, he wrote a book, Napsal knihu, Essential Difference. Napsal knihu Podstatný rozdíl. And in this book, he argues that testosterone plays a substantial part in the difference of women and men. A v této knize tvrdí, že testosteron hraje podstatnou roli v rozdílu žen a mužů. Že tento hormon činí muže agresivnějšími. A také fyzicky silnějšími a náchylnějšími k riziku. Resuming this stream of information, sees or explains that the guilt lays on the issue on the part of biology. Že vina leží na straně biologie. And it's not the man itself who has to assume any responsibilities. A není to muž sám, který musí převzít nějakou odpovědnost. It also suggests or conduces to culture of victimism. To také naznačuje nebo vede ke kultuře viktimismu. And finally promotes stereotypes and sexist jako oběti. Culture. A konečně podporuje stereotypy a sexistickou kulturu. A také. Men who just have a brain that makes them more aggressive. Muži, kteří mají mozek, který je činí agresivnějšími. And women who have a brain who makes them fit for raising children and also makes them more creative. A ženy, které mají mozek, který je činí více vhodnými pro výchovu dětí a také činí kreativnějšími. A zcela ponechává na jedné straně kulturní otázky. It doesn't include an issue like if children play with Barbie figures that they could be ridiculized or making fun of. Nezahraje otázku, jako když si děti hrají s figurkami Barbie, takže by mohly být zesměšňovány. John Gray, he's really making fun of women. Jako například John Gray, on si opravdu dělá legraci z žen.
Yes, women, for example, if they solicit something. Anebo vyloženě zesměšňuje ženy, například když se o něco doprošují. They actually just are soliciting and asking for being heard honestly. Oni se vlastně jen doprošují, žádají o to, aby je jejich partneři upřímně vyslechli. We have another stream of information. Máme tu další proud informací. Which is totally in contrast to the one that we just spoke about. Který je zcela v protikladu k tomu, o tom, o čem jsme právě mluvili. I'm referring to the article that we spoke initially about from David French. Men are from Mekúru, women are from Neptune. Mám na mysli článek, o kterém jsme mluvili na začátku od Davida France s názvem Muži jsou z Mekúru a ženy z Neptúnu. The article acknowledges differences between men and women. Článek uznává rozdíly mezi muži a ženami. But he understands that these differences are a result of gender roles. Ale uznává, že tyto rozdíly jsou důsledkem těch pohlavních rolí, těch genderových rolí. They're the results of social norms that dictate behavior, good or unwelcome behavior. Jsou výsledkem společenských norem, které diktují chování, ať už dobré nebo nežádoucí. Contrast also has a comparison. A každý kontrast má také své porovnání. Because David French tells us that yes, there are indeed differences between women and men. Protože David French nám totiž říká, že ano, mezi ženami a muži skutečně existují rozdíly. These differences are so huge, so big that we could describe them as interplanetary. Tyto rozdíly jsou tak obrovské, že bychom je mohli označit za meziplanetární. But in contrast, he also shows that these differences are not only between men and women. Ale v kontrastu také ukazuje, že tyto rozdíly nejsou jen mezi muži a ženami. Between generations. Ale tyto rozdíly můžeme najít i mezi generacemi. And these differences are not settled or not set on the level of the personal level or biological level. A tyto rozdíly nejsou stanoveny na osobní anebo biologické úrovni. Ale souvisí se skupinami a politikou. He's speaking about women who incline to or are moving themselves to the political left. Mluví o ženách, které se přiklání anebo pohybují na té politické levici. And men in general who have a tendency to move themselves to the right. A že muži obecně mají tendenci se posouvat jakoby na té politické pravici. Takže mluvíme o ženách demokratických a mužích republikánech. Demokratkách a republikánech. Ženy, které jsou pro práva a muži, které jsou pro život. And David Friend's argument in his article is a argument Davida Frenche v jeho článku je, yes, there are differences, but they are not biological, they are cultural. Ano, rozdíly existují, ale nejsou biologické, nejbrž kulturní. Share the screen again. Znovu budu sdílet obrazovku. When he's speaking about men from Mekúru and women from Neptune,
Když mluví o mužích z Merkuru a ženách z Neptunu, he says that Mercury is the planet who is closest to the sun. říká, že Merkur je nejblíže k slunci. Neptune, the opposite, farthest away from the sun. A Neptun je ten opak, je nejdále od slunce. So what he shows us is that these two groups are the most, they find themselves in the most possible extremes. Takže nám ukazuje, že tyto dvě skupiny se nacházejí v nejvyšších možných extrémech. Mercury, who is the closest to the sun, is really hot. Merkur, který je slunci nejblíže, je opravdu horký. The word Mercury comes from mercare. It's this market. Mm-hmm. Merkur má své kořeny v... It's the merchant god and the god of eloquence. Je to nějaký Merkur bůh. He's the god of the patriarchal system. Je to bůh patriarchálního systému. Opposite to this, what is it? Sorry. The moon. Yeah, sorry. Oproti němu je měsíc. And unlike the moon, we indeed can see all the sides of the Mercury planet. A na rozdíl od měsíce skutečně vidíme všechny strany Merkuru. Like we have also seen all the facets and all the faces of patriarchy. Stejně jako jsme viděli všechny ty aspekty, všechny ty aspekty patriarchátu. And has lots of iron. Je to velmi skalnatá planeta se spoustou železa. Neptun je na druhé straně bohem moře. He is the eighth farthest, most distant planet in relation to the sun. Je to nejvzdálenější planeta ve vztahu ke slunci. Je to velmi chladné místo. The composition of this planet is totally different than all the other planets. A složení této planety je úplně jiné než všech ostatních planet. Helium and hydrogen. V podstatě se skládá z helia a vodíku. Neptune translates from the sea star. A Neptun se také překládá jako mořská hvězda. So we can say that Mercury represents warm or hotness and Neptune coldness. Můžeme tedy říci, že Merkur představuje teplo nebo horko a Neptun chlad. Mercury is iron and Neptune is water. Merkur je železo a Neptun je voda. Mercury is patriarchy and Neptune is equality. Merkur je patriarchát a Neptun rovnost. Neptune is to the right. Neptune is to the left. Neptun je vlevo. Mercury is on the right and Neptune on the left. Merkur je napravo a Neptun nalevo. In his article, David French speaks about seismic differences. David French ve svém článku hovoří o seismických rozdílech.
He's speaking about young people from both sexes, but they live ever more distant or separated lives. Hovoří o mladých lidech obou pohlaví, kteří žijí velmi rozdílný život. Very different convictions and find themselves more polarized. Nejde o to, jestli se lišíme nebo ne, ale proč se lišíme. So the issue that is not if we are different or not. Why are we different? Není to, proč se lišíme, ale jak se lišíme. Není to něco biologického. It's something that we are building by our own behavior and by our own culture. Je to něco, co si sami vytváříme prostřednictvím naší kultury. He mentions the Z generation. Gen Z. Odkazuje na generaci Z. Who finds itself in a culture that is more and more atomized and singular. Odkazuje na kulturu, která je stále více atomizovaná a singulární. Opět se musíme podívat na tento graf. It's a study. It's based on a study by a group called Gallup. Je to studie založená na Gallupově výzkumu. It's an organization who makes polls in the United States on public opinion. Je to organizace, která ve Spojených státech provádí průzkumy veřejného mínění. Continuously observe the opinion of young people on social issues. A průběžně sleduje názory mladých lidí na sociální otázky. And it shows us, they show us that the gap in the gender gap on the right side in political issues is very big. A ukazuje nám, že rozdíl mezi pohlavími na pravé straně v politických otázkách je velmi velký. Mladé ženy they see themselves more liberal and not so moderate in the political spectrum. Jsou více vidět na liberální straně politického spektra. But men remain rather in the conservative spectrum. A muži naopak zůstávají spíše na konzervativní straně spektra. In 2017, this gender difference for the first time became a distance of more than 10 points. A v roce 2017 tento rozdíl poprvé přesáhl 10% bodů. A bylo to v době působení Donalda Trumpa. There are many explanations for this reality. Pro tuto situaci existuje mnoho vysvětlení. For example, people mention the importance of the Me Too movement. Lidé například zmiňují význam hnutí Me Too, which just started 2017. Které začalo právě v roce 2017. And the argument is that this movement pushed women rather to the left side.
A argumentuje se tím, že toto hnutí posunulo ženy spíše doleva. Another argument is, another point is that the right for abortion, issue of abortion rights. Dalším argumentem je práva na potrat. In 2022, the decision on Roe versus Wade. V roce 2022 rozhodnutí ve věci Roe versus Wade. 2022. Even it's a phenomenon in women of younger generation. Přestože se jedná o fenomén mezi ženami mladších generací, also includes women of other ages. Týká se to i žen jiných věkových kategorií. And all this division has a context. A celé toto rozdělení má své souvislosti. The statistical tendency of the American population. Statistickou tendenci americké populace. Shows that Americans have less and less, or they feel themselves less compromised with civic activities. Ukazuje, že Američané mají stále méně cítí být méně ohrožení v občanských aktivitách. Also, the number of friendships or relationships became less. To jsem nerozuměla. A poklesl i počet přátelských vztahů. Myslím, že to tam říkalo, účast církví se také snížila. Podíváme se na další graf. And what we can identify in this graph is co můžeme v tomto grafu identifikovat? The decrease. Je pokles. The decrease in membership of religious institutions, church. Pokles členství v náboženských institucích. Členství v církvích. Every decade it became less. Můžeme vidět, že každých 10 let jich bylo méně. In 2020, the affiliation to religious institutions became even under or less than 50%. V roce 2020 se příslušnost k náboženským institucím stala dokonce nižší nebo nižší než 50%. This is another topic we have already spoken about. Další věc, o které jsme již mluvili, the decrease in church membership. Byl úbytek členů v církvích. US Americans who express that they don't have any specific relationship to any specific religion. Američané, kteří se vyjadřují, že nemají žádný konkrétní vztah k žádnému konkrétnímu náboženství. Toto procento se zvětšilo. Decrease of individual religions. Pokles jednotlivých náboženství. Atheism. Něco a roste počet ateistů. Power of the dragon. Nějaká síla draka. As we recognize that, understood that the dragon represents atheism.
A nárůst, který pochopil, že drak představuje ateismus? The context is bigger. Ten kontext je větší. Let's have a look on another graph. Podíváme se na další graf. Here we can see how teens less and less meet physically with other teenagers. Zde vidíme, jak se dospívající stále méně setkávají ve fyzické přítomnosti s dalšími dospívajícími. This means that not only women and men have lives more separated or to neznamená, že muži nebo ženy mají více izolovaný život. This context shows us that they are all of them become more and more alone. Tento kontext nám ukazuje, že všichni jsou stále více osamělí. There's a difficulty in making bonds. A že je obtížné vytvářet vazby. We see a society who becomes more and more polarized. Pozorujeme společnost, která se stále více polarizuje. So if we believe that the differences between gender are not biological, rozdíly mezi pohlavími nejsou biologické, but rather they have to do with culture, ale spíše souvisejí s kulturou, then we need to study and understand culture. Pak je třeba kulturu studovat a porozumět jí. We have to understand how society works. Musíme pochopit, jak společnost funguje. What is it that pushes social changes today? Co motivuje dnešní společenské změny? And this is what I'm talking about in the study. A právě o tom mluvím v této studii. How does it affect us as a movement? Jak to ovlivňuje nás jako hnutí? What relation does this have to our own personal behavior? Jaký to má vztah k našemu osobnímu chování? Does it perhaps mean that women and men, members of this movement, responded so very differently to the loud cry, not the midnight cry? Znamená to snad, že ženy a muži, členové tohoto hnutí, reagovali na hlasité volání nebo půlnoční volání tak odlišně? The statistics show us the American society's reality. Tyto statistiky nám ukazují realitu americké společnosti. Solitude, no bonds or feeling of belonging to something. Samota, nedostatek sounáležitosti. Polarization. Samota, polarizace. They show us cultural tendencies. Ukazují nám kulturní tendence. Men and women who live lives ever more separated. Muži a ženy, kteří žijí stále odděleněji. As if they were from very different planets. Jako by pocházeli z úplně jiných planet. Political convictions that they're very different, very distant. Politická přesvědčení, která jsou velmi odlišná. When you're looking for answers that explain, for example, the solitude issue.
Když hledáte odpovědi, které vysvětlují například problém osamělosti, of this segmented society, které například vysvětlují problém osamělosti této rozdělené společnosti, we discover 3 different explanations. objevíme 3 různá vysvětlení. First one. Prvním vysvětlením the first explanation is that American people, the American society, they spend less time with others. Prvním vysvětlením je, že Američané, americká společnost tráví méně času s ostatními. They spend less time with other people because they spend more time with their screens, phone or television screens or laptop screens. Tráví méně času s ostatními lidmi, protože tráví více času se svými na svých obrazovkách. That everyone is very busy. Takže všichni jsou velmi zaneprázdněni. We don't have much time. Nemáme mnoho času tedy. A třetí vysvětlení. It's written in a book which is called. ¿Me puedes repetir el título? Je popsáno v knize, která se jmenuje Title of the book. Bowlingování o samotě. A book written by Robert Putnam. Je to kniha napsaná Robertem Putnam. And he explains that this increase of solitude. A vysvětluje, že tento nárůst osamělosti is the erosion of the social structure of American society. Je erozí sociální struktury americké společnosti. He explains in his book that the United States is suffering ritual recession. Ve své knize vysvětluje, že Spojené státy trpí rituální recesí. Where you find less and less routines based on society or community. Kde najdete stále méně rutin založených na společnosti nebo komunitě. And instead you have more entertainment. A místo toho máte více zábavy. And křížové zábavy. A samoty. So if we combine these 3 arguments. Spojíme-li tyto 3 argumenty, then we see that rituals and customs are decreasing or disappearing. Pak vidíme, že rituály a zvyky, že těch rituálů a zvyků ubývá nebo mizí. A náš čas technologií, which means face to screen, což znamená tváří v tvář obrazovce, is increasing. Se zvyšuje. These has lots of consequences. A to má hodně důsledků. The solitude among young people is increasing. Mezi mladými lidmi přibývá osamělosti. There's more desperateness
and also depression. Osamělost mezi mladými lidmi se zvyšuje, přibývá zoufalství a také deprese. Thoughts. A také sebevražedné myšlenky. There's a US psychologist who studies this phenomenon. Existuje americký psycholog, který se tímto jevem zabývá. Her name is Jan Twenge. Jeho jméno je Jane Twengeová. She studied and understood that the increase of depression Studovala a pochopila, že nárůst depresí is directly related to the increase of the presence of intelligent phones and social networks. přímo souvisí s nárůstem přítomnosti inteligentních telefonů a sociálních sítí. She shows that the anxiety and depression in young people Ukazuje, že úzkost a deprese u mladých lidí started or increased significantly in 2012. Začaly nebo se výrazně zvýšily v roce 2012. This was when 50% of American young people had a smartphone. Bylo to v době, kdy 50% amerických mladých lidí mělo chytrý telefon. And this was also the year when social networks became basically a must before they were like an option. A byl to také rok, kdy se sociální sítě staly nutností dříve než možností. She argues that phones they produce basically anxiety. Ona tvrdí, že telefony vyvolávají úzkost. This is when they are responsible for reducing physical contact. A to, když jsou zodpovědné za omezení fyzického kontaktu. Physical touches have been replaced by touching the screen. Fyzické dotyky byly nahrazeny dotýkáním se obrazovky. American children are experimenting very childhood in solitude. Americké děti prožívají dětství v osamění a depresi. This is the effect of the new gurus. To je důsledek působení nových gurů. Who favor personal experience above kteří upřednostňují osobní zkušenost před kolektivní zkušeností. Even if it's not the only reason. I když to není jediný důvod. There's a difference, a distance between men and women. Tak tady ta distance mezi muži a ženami. Tato polarizace mezi pravicí a levicí. Men spend a lot of time in YouTube. Muži tráví spoustu času na YouTube. Women spend a lot of time in TikTok. Ženy tráví spoustu času na TikToku. And even if we understand this context, i když chápeme tento kontext, we should ask us. Měli bychom si položit otázku. Why have women the tendency to embrace ideas of the left? Proč mají ženy tendenci přijímat myšlenky levice? And why do men stay in a rather conservative structure? A proč muži zůstávají ve své spíše konzervativní struktuře?
these differences in this electoral gap. Tyto rozdíly v tomto volebním also related with volebním rozdílu souvisí také status civil is to this marital status. S rodinným stavem. Because women who are married, they are more inclined to vote for conservative parties. Protože vdané ženy mají tendenci volit spíše konzervativní strany. But women who are not engaged, they are more inclined to vote for liberales, no? Ale ženy, které for liberal parties. Nejsou vzaty, tak mají spíše tendenci volit liberální stranu. And this is happening while at the same time the marriage rates are also declining. A to se děje za současného poklesu sňatku. Because what happens in marriages is that the ideas they come together. A protože to, co se děje v tom manželství, je ten nápad, že se zbližují. They combine. Yes, it's a space where nebo že se spojují, že se mísí, spojují. And it has been shown that discuss or talk about an issue or a topic. A bylo prokázáno, že diskuze nebo rozhovor changes our perspective of the world. O nějakém problému či tématu mění náš pohled na svět. It's related to the use of streams of information. Souvisí to s využíváním informačních proudů. We have seen different tendencies in American society. V americké společnosti jsme zaznamenali různé tendence. We've seen that the perspectives of women and men are different. Viděli jsme, že perspektivy žen a mužů jsou odlišné. Which seems or could be represented as totally two different planets. Což by se dalo představit jako dvě, nebo reprezentovat jako dvě zcela odlišné planety. But we still have to be more specific in regard to the two questions that we made. Stále však musíme být konkrétnější s ohledem na dvě otázky, které jsme položili. Why do women and men have lives ever more separated? Proč mají ženy a muži stále oddělenější životy? And why are their political convictions always becoming more different? A proč se jejich politické přesvědčení stále více liší? We'll talk about this in the next study, the day of tomorrow. O tom budeme hovořit v příštím studiu pozítří. Pray. Pojďme se pomodlit. Dear God, Drahý Bože, thank you for this beautiful Sabbath. Děkujeme ti za tuto krásnou sobotu. To have us united here. Že jsme se tu sešli. And that we can share these thoughts. Že můžeme sdílet tyto myšlenky. We know that we are in the midst of cultural war. Víme, že se nacházíme uprostřed kulturní války.
and that we have to be alerted or aware of A this. že na to musíme být upozornění, nebo si být toho vědomi. Help us to understand the truth, your truth. A pomož nám pochopit tvoji pravdu. And overall, help us to do your will. A pomož nám především plnit tvoji vůli. Ve jménu In Jesus Christ. Amen. Ve jménu Ježíše Krista. Amen.